Město Přerov, jak ho neznáte, to je název nového videa, které nabízí pohledy na Přerov z ptačí perspektivy. Představuje přírodní zajímavosti, památky, významné budovy, ulice, ale i sportovní události. Záběry natočené dronem mají celkovou délku 3 minuty a město je nechalo zpracovat za účelem propagace. V současné době jsou k vidění na webu Přerova. Pak mohou video sledovat i návštěvníci vánočních trhů na velkoplošné obrazovce. Zároveň vznikl i krátký spot zaměřený na historické centrum a shot speciálně vytvořený pro místní hokejový klub.